firmě Bobcat jsem se dostal už hodně dávno, kdy začal Bobcat vystavovat na strojírenském veletrhu v Brně. A když to šlo, tak jsem nevynechal žádný rok a vždycky jsem obdivoval Bobcat, vždycky. No a potom jsem si půjčil malej bagr, jak se do toho zamiluju. Po těch 2-3 dnech tak už řeknu si, bez toho nemůžu žít. Značku Bobcat mám 15 let, no. To je pro mě vše, že jo, jako důchodce už mám nějaký to zdravíčko, ale já vždycky říkám, Bobcat to je pro mě lék.